Vítejte u dalšího MZ Live speciálu a tentokrát to bude speciální speciál, taková pro někoho výplňovka, pro někoho velmi, velmi příjemná věc. Čau Matěj. Čau všem, dneska se podíváme na Indyho, ale vlastně na Indyho vůbec. Tak, my jsme už dělali Dobyvatele ztracený archy jako speciál, myslím, že se nám docela povedl. Hlavně jsme tam brali všetku tu genezi Indyho, to, jak to tenkrát vzniklo na pláži, po rozhovoru mezi Spielbergem a Lucasem, takže do tohohle vůbec nebudeme zabředávat. Nebudeme zabředávat ani do těch inspirací Indyho, protože těch bylo opravdu hodně a na to si možná uděláme další speciál, třeba před pátým Indym. Ale teď tu máme takovou tu situaci, že jste vylezli z Uncharted a říkáte si, nebyl to špatný, ale jako Indiana Jones to úplně nebyl. Ale máte chuť na nějaký to dobrodružství, na nějaký to objevování pokladů a třeba pro vás budeme mít dneska v té naší přehledovce filmy, na který jste se ještě nepodívali, protože jste si říkali, hele, to není tak dobrý, na to si udělám čas později, nebo se vám prostě doteďka vyhýbali. Já myslím, že v tomhle směru jsme docela experti, protože já teda mám dobrodružní filmy rád, no už od mládí samozřejmě. Já jsem ten kluk, co ležel v těch Verneovkách a jakmile se objevil film nebo seriál s takovýmhle typem hrdiny, tak jsem prostě nemohl zaváhat bez ohledu na to, jestli to mělo dobrý recenze, nebo jestli to mělo velký ambice, nebo to bylo Bčko už od pohledu, tak já jsem tyhle ty filmy hrozně baštil, takže mám nakoukaný no, opravdu všechny věci. Když vyšel Flynn Carson na VHSkách tenkrát, tak to smrdělo televizí, ale koukal jsem na to a bylo to dobrý, bylo to fajn. Mělo to ty hlášky, mělo to ten flair. Mladýho Indiana Jonesa tenkrát, to jsem taky slupnul jako malinu. Koukal jsem i na Coronado, který vyšlo tenkrát na VHSkách. Takže jako tenhle žánr tam si popravdě řečeno nenechám ujít skoro nic, i když to smrdí průšvihem. A já jsem na tom vlastně úplně stejně, já jsem dokonce o Verneovkách a jejich filmových zpracováních psal diplomovou práci, takže já to mám oficiálně. Coronado jsem taky viděl a Coronado teda skvělý, ale toho Flana Carsona tam už to na mě bylo moc legrační, ale vlastně ti rozumím, já mám tyhle filmy taky rád. Baví mě hlavně, když to je nějaká jako trošku dobovka, když se to může osekat o nějakou tu nehezkou realitu a prostě si člověk může užívat dobrodružství ze 30. let bez ohledu na to, že by řešil reálně a seriózně nastupující fašismus. A je to prostě návrat do jednodušších časů, kdy byl všude schovaný poklad a vždycky byl označený nějakým velkým X-kem nebo byl nakreslený na nějaký starý mapě. Já se přiznám k tomu, že já mám docela rád, je to takový guilty pleasure, i tu Saharu s tím McConaughey. A jsem skoro smutný z toho, on to tenkrát byl hrozný komerční průšvih a utrácel se tam neskutečně peněz, proto nevznikly žádný další adaptace a autor té předlohy producenty zažaloval a pak se pralo špinavý prádlo před soudem, což bylo taky zábavný. Ale ten samotný film, i když tam člověk musí houřit oči nad spoustou věcí, tak mě vlastně bavil, má mimochodem ikonický soundtrack. A ten Dirk Pitt, to byl zkrátka hrdina, i když jsem ty knížky nečet, tak to bylo něco, co bych chtěl, nebo co jsem tenkrát chtěl v kinech vidět víc. No, tak tam to nedopadlo, ale myslím si, že když se podíváme na poslední roky, tak tam pár věcí je, ale my půjdeme asi i víc do minulosti, protože samozřejmě navazovat na Indyho bylo logický po tom, co šel ten Indy do kin. A to, že to s náma žije do dneška, je jenom důkaz toho, jak moc zásadní ten film byl. Jo, ten Indy efekt tenkrát na začátku 80. byl jako očividný a dostal se i do věcí, kde byste to třeba na první pohled netypovali. Já jsem doufal, že budeme teď hrozně chytrý a budeme rozebírat toho Chipa a Dale'a, ale jako na potvoru vyšla ukázka na nový zpracování Chipa a Dale'a, kde to přímo pojmenovávají, protože pokud jste to teda nevěděli předtím, tak když se na ty postavičky zadíváte, tak ta inspirace je tam jasná. Jeden vypadá jako Indiana Jones, druhý vypadá jako Magnum. A bylo to takový nepsaný tajemství, taková ta trivie, kterou občas ty filmoví novináři dají k dobru, vytáhni v hospodě. A jako na potvoru ten trailer to teď profláknul takovým laciným vtípkem, takže teď už to vědí všichni. No je to škoda, no. Uvidíme, co z tohohle vypadne. Tady zrovna asi vyloženě variace na Indyho nečekáme, ale těch filmů je pořád dost. A ty jsi vlastně teďka zmínil Uncharted, který je v kinech úplně čerstvě. Už to viděl? Jo, už jsem to viděl, právě proto říkám, že to je podobně jako v podstatě všechny adaptace Tomb Raidera, tak je to takový, že na to nejde úplně nadávat. A zároveň si říkáš,
Je na tom poznat, ale u Uncharted bychom se mohli zastavit a já nechci. Už jsme jasně, to řešili. To budeme probírat v MZ Live, který bude během pár dnů, nebo možná už je online, uvidíme. Už jsme řešili mnohokrát, ale bohužel prostě Uncharted je v tom kolečku, je v té spirále, prostě je to klon klonu a nepovedlo se z toho vyřížovat nic většího. Je to jednohubka, někomu to bude stačit, ale my jsme tenhle speciál chtěli natočit právě proto, že pokud se nechcete spokojit jenom s jednohubkama, nebo si zkrátka chcete rozšířit ten obzor těch dobrodružných filmů, tak jsou tady zajímavější volby. Občas i bizarnější, uvidíte. Ale zkrátka věci, které možná respektují ten odkaz toho týpka s kloboukem a bičem trošku víc, trošku věrnějc. Což teda myslím si, že líp než to nový Uncharted to zvládali třeba i Kačeří příběhy, ale to už je zase jako jiný příběh. My máme tady dneska samozřejmě třeba i Goonies, že jo, na kterých se podílela víceméně podobná parta. Je to dětský film, ale ty pravidla tam jsou podobný, je tam ten poklad, je tam nějaká ta hrozba, hraje se o trošku víc, než jenom o to, aby byl někdo bohatý. Je tam nějaký jako morální důvod, proč ten poklad získat a stát se lepším člověkem. A to dobrodružství tam je taky perfektní, i pro dospělý si myslím. Přesně, je to klukovský dobrodružství, co jinýho je Indiana Jones než přerostlej kluk. Jo? Kluk v těle profesora a dobrodruha, všichni to vidíme a ta klackovitost toho hlavního hrdiny je svým způsobem součást toho šarmu. Bylo to ostatně i u Hanna Sola, další ikonický postavy Harrisona Forda. Nicméně, jak jsme říkali, my se dneska nebudeme ohlížet. Teď už jsme vám trošku tím, že jsme tady name dropovali pár věcí, tak jsme vám naznačili ten indie efekt, který byl a který pokračuje až dodnes. Ale my se teď vrátíme do těch 80. let, kdy opravdu ty producenti viděli ty dobyvatele a říkali si, wow, tak tohle je velká pecka. Podívejte se, povedlo se oslovit širokou část publika, ženy, děti, prostě úplně kohokoliv, napříč generacema. A tak každý chtěl ten kus koláče najednou. A jedna z věcí, která vyšla jako úplně první, tady vidíte, jak má Steven Spielberg dlouhý prsty, nejenže tam byly ty Goonies, který přišli v produkci Amblinu, ale jeho kamarád Robert Zemeckis natočil Honbu za diamantem. Honba za diamantem vlastně vznikla, já nechci říct úplně jako omylem, nebo tak, že na ní nechtěl nikdo pracovat, ale vznikla proto, aby Zemeckis ukázal, že zvládne větší projekt a aby mu odklepli Návrat do budoucnosti. To, že z toho potom vznikla nová dobrodružná klasika, je vlastně velmi příjemná náhoda. I když vlastně vzhledem k tomu, co Zemeckis umí a uměl v 80. a 90. letech, to asi nikoho nepřekvapí. Ale bylo vlastně fajn, že to nebyla klasická variace na Indyho. Ten film je mnohem komediálnější, má mnohem výraznější romantickou linku. Trošku připomíná Muže z Acapulca nebo tu blížící se komedii se Sandrou Bullock a Channingem Tatumem, The Lost City. Protože Kathleen Turner tady hraje spisovatelku, která musí v džungli spojit síly s takovým obhroublým dobrodruhem Michaelem Douglasem. Hledají veliký poklad, hodně se po nich střílí, furt se ztrácejí, furt jsou špinaví, hrozně na sebe hláškujou a mají velmi dobrou chemii. A já úplně nevím, jestli byl jako cíl oslovit víc ženy, ale rozhodně to je víc pro holky než ten Indy. Protože ta hlavní hrdinka tam má mnohem víc prostoru, nemusí pořád Michael Douglas zachraňovat, i když taky zachraňuje hodně. No a mně se tam líbí ten koncept s tou spisovatelkou, která si to nejdřív celý vybájí a pak to v podstatě prožije. Je to hrozně nápaditý. Jasně, ty styční plochy s tím mužem z Acapulca, který je samozřejmě starší, tak tam jsou, ale ten scénář napsala nějaká servírka v Malibu. A je na tom poznat, že je to takový čerstvý, je to nevokoukaný. Není to scénář, který je desátý v řadě od nějakého hollywoodského matadora. A prostě napsal to někdo, kdo měl absolutně bezúznou fantazii a byl i trošku jako drzej v tom, co si může vymyslet. Moc nevěděl, co mu v Hollywoodu projde. Já měl štěstí, že narazil na Spielberga se Zemeckisem. Přesně tak. A na Michaela Douglase. Jo. Tohle je ten příběh jako z pohádky, že prostě tam na někde šudujete stoly a přijde tam Michael Douglas a vy vytáhnete z kapsy, protože samozřejmě v Hollywoodu má každý číšník v kapse scénář. Vytáhnete ten scénář a řeknete si, pane Douglasi, nepřečet byste si tohle. No a co ty víš? Michael Douglas si to přečet a začal s tím otravovat po Hollywoodu. Dostalo se to k tomu Spielbergovi, dostalo se to k tomu Zemeckisovi a jak si sám řekl, Zemeckis potřeboval nějaký projekt, který natočí, aby přesvědčil zbytek Hollywoodu, že má i na ty větší a
jakoby důležitější filmy a vzniklo tohle a byl to obrovský úspěch, který potom okamžitě vygeneroval pokračování. A jak jsme říkali, že Indy ovlivnil některý další filmaře, tak úspěch Honby za diamantem a právě to, jak to oslovilo, řekněme, i jiný typ publika, tak vím, že u Kanonu to byla taková jako zábavná věc. U Kanonu potom vznikla celá série filmů, která byla inspirovaná nejen Indym, ale právě i Honbou za diamantem. A ostatně, kdybychom se podívali třeba na Krokodýla Dundeeho, tak tam ten koncept je velmi podobný. Jo? Nemáme tam spisovatelku, máme tam novinářku, ale je to takový dobrodružný film, který je cílený víc na to hočičí publikum. Kdy máš hodně se tam jede na to fish out of water, že jo, na tu zápletku. Někdo, který je zvyklý na ten luxus toho velkého města, skončí v džungli plný pijavic. A hlavně máš tam tu holku, která je prostě ohromená tím obhroublým týpkem, prostě takovým tím samcem, který ho v tom městě nenajdeš. A fungovalo to znova skvěle. Přesně tak, no ty jsi teda říkal pohádka, ono to bohužel neskončilo jako pohádka. Ona scenáristka, dokonce i Steven Spielberg zvažoval, že jí dá napsat třetího Indyho, tak bohužel se zabila v autě jako spolujezdec, takže to neskončilo úplně dobře, ale ten film, který po ní zůstal, se myslím, že stojí za to. Já se přiznám, že já osobně ho zase tak moc rád nemám, ale naprosto ho respektuju v tom, co a jak dělá a jakým způsobem dokázal ten žánr dál posunout a určitě patří k těm nejzajímavějším pokračovatelům Indyho. Já tady nechci použít slovo klon, protože to by asi nebylo úplně fair. Pořád to má dost toho vlastního ksichtu na to, aby to mohlo fungovat samo za sebe. Ta dvojka už trošku tonálně uhnula. Tam už nebyl Zemeckis. No a nepsala ji ani ta původní scenáristka, ta už dělala se Spielbergem, myslím, že na Always. A právě, že měla dělat toho třetího Indyho, dokonce vzniknul nějaký první draft, ale nedožila se toho. Je to trošku tragický, ale Spielberg a Douglas pak podle ní pojmenovali nějaký scenaristický grant, který mám pocit, že funguje do dneška a vyhrál ho svýho času třeba scénárista Táty v sukni. Což byl další takový koncept, jako, který by si asi ve studiu nebo v Hollywoodu takovým bez nějaký pomoci neprosadil. Takže aspoň nějaký odkaz tady zůstal. A když se vrátím k tomu Kanonu, tak my už tady musíme do Dolů krále Šalamouna. K tomu se váží jedna zábavná historka. To je jedna z prvních rolí Sharon Stone. A ta se k tomu dostala velmi zajímavým způsobem, protože mám pocit, že Menahem Golan, který samozřejmě byl jako půlka produkční Kanonu, a vždycky na ty svoje pohůnky vykřikoval takové věci, jako chci tam obsadit tohodle a chci, aby se to odehrávalo tady a tak dál a tak dál. A tenkrát mám pocit, že nějakýmu z těch svých podržtašků řekl Get me that stone woman. A myslel Kathleen Turner, protože ta hrála v Honbě za diamantem, což je Romancing the Stone v originále. No a oni nemohli sehnat, protože jim to hned odřekla. Tak si řekli, tak hele, tady je nějaká ženská, která se jmenuje Sharon Stone, tak ji tam dáme a řekneme, že jsme to jako špatně pochopili. Takže takhle Sharon Stone dostala tuhle roli. Ale ta role je jinak velmi podobná tomu, co hraje ta Kathleen Turner. Film je celý. Přesně jako tak. Dolí krále Šalamouna jsou vlastně asi největší takový ten pokračovatel Indyho a zároveň Sing the Stone. Protože je to dobovka, jsou to nějaký 20. 30. léta, sice v Africe, ale myslím, že tady nejsou to náckové, jsou to nějaký Rakousko-Uhersko nebo někdo takový. Jsou tam prostě lidi v uniformě s velkým kulometem. No, natáčelo se to skoro celý v Jugoslávii, takže to je takový myšmaš. Ale zároveň tam je i ta romantická linka postavená vlastně úplně stejně, jako v Honbě za diamantem. Já se přiznám, že ten film mám svým způsobem docela rád, protože je to taková ta produkce od Kanonu, kdy věděli, že nemají moc peněz, ale bylo jim to úplně jedno, takže tam opravdu sypali všechno a doufali, že to nějakým způsobem vyjde, takže kromě těch nácků nebo nenácků, tam jsou samozřejmě nějaký kanibalové, je tam scéna, kdy ujíždí v takovém tom obrovském hrnci, ve kterém je chtějí uvařit a sežrat. Jsou tam nějaký monstra, je tam samozřejmě řeka lávy a takovýhle věci. A myslím si, že Chamberlain a Stone jsou v těch hlavních rolích jako velmi fajn. A celý je to takový hodně papundeklový, no. Jasně, no. Je to jako hodně guilty, je to hodně béčkový, ale já nevím, já vlastně díky tomu, že ten film se odehrává v té době a že to má být takový to starosvětský dobrodružství, tak jsem vlastně ochotný tomu docela hodně v tom směru té výpravy a té podfinancovanosti odpustit. Určitě. A já jsem hodný člověk.
Já jsem teda neviděl ten originál z 50. let. A tohle jsem viděl, když jsem byl hodně malej a byl jsem ochotný tomu spoustu věcí odpustit, protože jsem nevěděl, že lidi po pádu do lávy nemají okamžitě vybuchnout. A ty potvory se mi líbily, i když byly vyrobený fakt z překlišky. A bylo tam jako některé akční scény, jsou tam legračně zrychlený. Ale to mi zase jako desetiletýmu nevadilo. Takže na spoustu těch věcí jsem koukal s doširoka otevřenýma očima a chtěl jsem jako víc takových věcí. Koukal jsem na všechno tenkrát v tomhle duchu. Jakmile jsem, já možná ještě před Indym jsem viděl třeba legendu o Zlatý perle. Nevěděl jsem, že nějaký Indiana Jones existuje, že by třeba něco takového inspiroval. Ale tady je zajímavý zmínit, já už jsem řekl, že to má originál z 50. let. Existují knižní předlohy u většiny těchto věcí, takže kanon se do značné míry vždycky vylhal z toho, že to je sice inspirace Indym, ale že existuje knižní verze, která jako byla dávno před Indym. Ostatně jako už jsme to zmínili v tom speciálu k dobyvatelům. Indy vychází z bezpočtu nějakých brakových románů a rodokapsů. A zrovna těch... Alan Quatermain byla očividně inspirace pro Indyho. Ano, ano. Takže těchto těch hrdinů, těchto těch dobrodruhů, výzkumníků, objevitelů, tak bylo nepočítaně na tom knižním trhu a kdo chtěl trošku skopírovat toho Indyho, tak rozhodně měl odkud brát. A práva na tyhle ty obskurní hrdiny mnohdy, tak byly doslova za babku. Tohle se vlastně dočkalo i dvojky. Ty jsi, myslím, říkal, že se to točilo zaraz. Já teda nevím, ale nemám důvod ti nevěřit. Ta se jmenovala Alan Quatermain a ztracené město zlata. Hrál tam záporáka Henry Silva, což je genius na takový béčkový záporáky. Ale je to, tohle už je blbý. To už prostě není úplně dobrý film. No teda ani ten první není úplně dobrý film, ale okolností by mohl být. Chamberlain z toho byl hrozně smutný, protože mu to jeden z producentů mu to prodal v letadle a říkal mu, hele, bude to režírovat oceňovaný britský režisér a budeme na to mít spoustu peněz a budeme točit hned dva filmy, protože to bude součást obrovské trilogie, tak jako Indiana Jones, bla, bla, bla. No a na místě prostě v Jugoslávii zjistil, když teda zjistil, že bude muset do Jugoslávie, že se teda točí dva filmy, ale za jedny peníze a že pan režisér už má to svoje období slávy dávno za sebou. A je rád, že sedí na té režisérské sesli. A navíc ze Sharon Stone se proslýchá, že není úplně snadná práce. Že ta chemie, co občas je na tom stříbrný plátně, tak je hodně hrana. No ale ten kanon a Indy, tam to pokračovalo samozřejmě i dál, nejenom tyhle ty dva díly s Quatermainem. Ty jsi vlastně říkal, že oni adaptovali rádi cizí knížky nebo jiný knížky, takže jedna z nich byla Řeka smrti. Kde hraje Michael Dudikoff a je tam teda podle mě docela hezká slezina záporáků, který už byli takový vyžilí a makali hlavně pro prachy. Je tam Herbert Lom, je tam Donald Pleasence, je tam Robert Vaughn, objeví se tam L.Q. Jones, což jsou takový lidi, který pokud neznáte jména, tak určitě znáte ksichty, ale jinak je to Jonesovka, vydávají se tady někam proti proudu Amazonky, aby našli lék na nějakou strašlivou nemoc a zjistili, že se tam přesídlili náckové a zkoušeli tam založit novou třetí říši. Jo, je to krásně béčkový námět, bohužel neúplně hezky zrežírovaný, není to zrovna zábavný film. No ale potom zkoušeli ve stopách Indyho i Borec největší. Ano, Firewalker s Walkerem, Texas Rangerem, Chuckem Norrisem. Je to film, který si myslím, že v té filmografii Chucka Norrise je neprávě opomíjený. Protože je to docela fajn a je to trošku do buddy movie, což... Tak, on to tehdy točil hlavně proto, že se chtěl vymanit z těch vyloženě drsňáckých rolí a chtěl ukázat, že umí i něco jiného. Nepustil se rovnou do romantické komedie, ale furt tady kope lidi, ale zkouší toho být i takový vtipný a zábavný. A jako parťáka má Louie Gossetta Juniora z Železného orla, což je dobrý Oscarový herec. A vlastně v rámci těch možností toho kanonu a těch ambicí to podle mě docela funguje. Ano, ano. A i když tyhle filmy třeba byly levný a byly brakový, tak ono to patřilo k té předloze nebo k té inspiraci. Takže my jsme si hrozně zvykli na to, protože ten Indy je tak vycíděný a je to taková špička, že skoro člověk zapomene, z jakých nuzných poměrů vlastně ten hrdina vychází. Ale tady, když někdo hlasitě zuřivě deklamuje jako záporák do kamery, nebo když jsou tam prostě nějaký divný záporáci, případně tam náckové dělají fakt divočinu, tak ono to k tomu vlastně patří. A je tady, to... tady je záporák dokonce Sonny Landham z Predátora, ten obrovský indián. No vidíš to. No a do téhle kategorie, i když to není od kanonu, tak patří i Cesta do Číny, což byl produkovaný Golden Harvest samozřejmě a je to od režisera Kellyho Hrdinu, ten už měl teda taky jako nejlepší dobu za sebou, ale měli jsme tady Toma Selicka a všichni si říkali, wow, Cesta do Číny, tak to je ten Indiana Jones, který nakonec nebyl, protože jestli...
si pamatujete, tak Selleck měl původně hrát Indiana Jonese. A některý lidi byli trošku zklamaný z toho, že to nakonec nedopadlo a tohle to brali jako trošku opáčko. No, já jsem ten film neviděl, protože jsem slyšel, že to prostě není moc dobrý a já si to nechci kazit. Jak mám rád tyhle ty dobrodružné věci, ještě tyhle dobovky a tam je vlastně všechno, co by se mi mělo líbit, ale já vím, že se mi to líbit nebude, tak jsem na to nechci koukat. No, ne, je to takový zvláštní patvar a divný hybrid toho asijského a západního přístupu. Skoro všechny akční scény, co tam jsou, tak se odehrávají ve vzduchu, protože on je pilot a jsou tam nějaký letecký souboje, který ale nejsou natočený příliš dobře. To je na ně nebyly peníze a možná ani zkušenosti. A ten humor tam trošku tak jako drhne. No. Je to blbě napsaný, určitě bych to nepřičítal Selleckovi, protože ten v jiných dobrodružných rolích umí být dobrý. Jasně, ale se Quigley u protinožců tam se z Asie vydal do Austrálie a to je veliká pecka, ale to se necháme na jindy. No, teďka mám si jít uvařit v oběd, nebo zkusíš ho přes. Mám hledat takový ty místa, kde se budeš nadechovat, abych do toho vstoupil a zkusil říct jednu větu. Konečně se dostáváme k důvodu, proč jsem vůbec tenhle speciál navrhnul. On je to maskovaný jako top 5 Indyho klonů, ale všichni víme, že ten jeden je důležitý a božský. Je to Božská relikvie s Jackie Chanem, film z roku 86, v podstatě rok poté, co Jackie Chan natočil Police Story a ukázalo se, že teda má ten fištron a že ví, co publikum chce. A zároveň měl ty zkušenosti z Hollywoodu, kde ho teda jako nechtěli a kde mu totálně zavařili, protože ho obsadili proti jeho typu. Vidíš, už se rozjíždím, už musíš brzdit. Ne, Jackie Chan samozřejmě miloval tvorbu Stevena Spielberga, miloval Indyho, to byl prostě jeden z těch hollywoodských filmů, který když na něj koukal těma producentskýma očima, tak si říkal, hele, tady je všecko správně, tohle je špička, takhle to má vypadat, tohle je globální fenomén. A říkal si, proč bych si něco takového nenatočil sám, ale v takovém tom svým stylu. A vymyslel si Božskou relikvii, vymyslel si hrdinu, který se jmenuje Asijský jestřáb a je to v podstatě takový asijský Indy, hned v úvodní scéně ho vidíme, jak krade nějaký artefakty a pak utíká před domorodcem a dokonce je tam i pár pomrknutí na toho Indyho, na ty dobyvatele ztracený archy a jejich úvodní scénu. A Jackie Chan si to sám napsal, zrežíroval, zprodukoval a samozřejmě zahrál si hlavní roli. Tentokrát, sice se to natáčelo v Jugoslavii, ale tady je to přiznaný. Jo. Tady, myslím, že ve Slovinsku jsou nějaké lokace a jsou fakt jako pěkný. A je to o nějakých mniších, který unášejí nějaký ženský, vždycky je zdrogují a pak se je snaží do toho svého kultu nebo do té sekty dostat. No a jedna z těch ženských je Jackieho kamarádka, takže on se tam vydává. Na místě zjistí, že mniši mimo jiné sbírají božskou relikvii, a což je takový speciální brnění. Ale naštěstí to nevyústí v závěru v nějaký digibordel. Naopak je tady jedna lepší akční scéna vedle druhý. Tady je ta bitka s těma Amazonkama? Nebo ano. S nasvalenýma Amazonkama. A je to fantastický. Říkám, není tam za tolik toho humoru, i když samozřejmě je to Jackie, takže můžete čekat to maximální využívání prostoru a všeho. Je tam pár i takových trademarkových věcí. A viděl jsi to? Já jsem viděl jedničku i dvojku, trojku jsem neviděl na tvůj pokus. No, k tomu se dostaneme. K tomu se dostaneme, ale vím, že se mi to líbilo. Já mám samozřejmě... A jestli si pamatuješ, Jackie tam má takovou specialitku, si vymyslel, jak si dávkuješ vejkačky. Vím, že to tam je, ale vůbec nevím, jak to vypadá. On si vždycky dá takhle jako tu jednu orbitku, druhou orbitku a pak udělá bum, bum a obě si je tak jako nastřílí do pusy. A je to maličkost, jo? Ale prostě to, že někdo vymyslí takovouhle věc, která potom v té dvojce už se stane tím regulérním trademarkem toho hrdiny. Kromě toho, že tam dělá prostě šílený parkoury a akční scény, ty bojové vypadají fakt skvěle, tak tohle je taková jako maličkost, ale je vidět, že přemýšlel nad celým tím konceptem té postavy a je to fajn, je to prostě jeden z těch upřímných klonů, taková ta opravdu poklona mistrovi Spielbergovi. Potom natočil dvojku, když tohle měl velký úspěch. Která teda už má nácky i zapomenutý nacistický zlato a je taková podle mě podle mě má fakt geniální tu akční scénu na konci s tím motorem, kdy oni tam vlastně musí lítat tím vzduchem, že jo? No jasně, tam je vzdušný tunel, který se dá ovládat takovýma speciálníma záclonama nebo prostě plátama a oni tam vyloženě poletujou během té akční scény a je to teda extrémně epický.
Zrovna to mi hodně připomnělo Uncharted. Když jsem hrál samozřejmě Uncharted až později, tak si myslím, ano, že tohle by do toho přesně zapadlo. Přesně tak. Pokud chcete vidět Uncharted, tak jak by měl vypadat, podívejte se na minimálně druhou božskou relikvii. Ale druhá božská relikvie už je taková víc funny. Už jsou tam dvě ženské postavy, které ale už mají aktivnější roli. V té jedničce to byla taková ta dáma v nesnázích, kterou je potřeba zachránit, a Jackie v podstatě byl ten hlavní. Když to tady jsou dvě takové trošku uječené postavy a jako trošku tomu Jackie mu do toho kecají. Jo, a jsou tam vyloženě takový slapstickový scény. Už je to mnohem víc film Jackieho Chana, tak jak si ho asi představujete. Ale je tam ten dobrodružný nádech a je tam naprosto to akční inferno závěru je fantastický a je to jedna z nejlepších Jackieho prací, co se týče kaskadéřiny a choreografii, jako vůbec. No a pak je trojka, o který mluvit nechcem. A pak je trojka, která vznikla, já nevím, až v roce 2012 asi. Je to asi 10 let starý, ne? Tam je, myslím, docela dobrá scéna, nebo minimálně v trailerech vypadaly slušně ty honičky na té silnici, kdy on je na takovém tom, já nevím, jak se tomu říká, takový ten skateboard, na kterém ležíš. No, ale když se na to podíváš, no to ani není, on vlastně, on má přidělaný kolečka jakoby na obleku, jako na stehnech a na předloktí. Takže on sám je ten skateboard. Ale když se na to podíváš dneska, tak to hrozně, hrozně zestárlo. Nejen, že ten film si vypomáhá takovýma těma, já tomu říkám čínský digitální triky, to už je dneska pojem, že to prostě vypadá jako blbě a vidíš to na první pohled, i když se o to nezajímáš. Ale hlavně jakoby kamera, střih, všechno je tam takový, no nechci o tom mluvit. Podívejte se na první. Já teda nevím, to mi spíš ti osvětlíš, ale on je ještě nějaký další film, tuším takový, jako on dělal nějaký ty věci v koprodukci s Indií. A tam je taky něco, co by chtělo být jako božská relikvie. Myslím, že to není regulárně čtyřka, ale Chinese Zodiac je trojka, že jo? No, jasně. Ty myslíš asi nějaký to krvácející něco? Ježiš, já právě už vůbec nevím. Já vím, že jsem viděl nějakou... Bleeding Steel, nebo tak nějak se to jmenuje. Já jsem viděl nějakou akční scénu, kde se s nějakým... Tam je akční scéna, kde se... A seděj, nesmí se zvednout, nebo něco takového. To je tady, to je v té trojce. Jo, no tak to možná o tom. No ne, ta trojka už je potom jenom horší. Ty jsi říkal, že jsi viděl tu skateboardovou scénu a pak to fakt jde jako víc do pekla a čím víc je člověk fanoušek té 80s tvorby Jackieho Chana, tak nechci říct, že to je Indy 4, protože to by byla urážka Indyho 4. Tak, no a my jdeme k něčemu trochu civilnějšímu, ale rozhodně zábavnému. A je to z produkce Jerryho Bruckheimera. A když jsem si tenkrát četl tu premisu, jsem tak starý, že si pamatuju, když to teprve bylo ve výrobě, když jsem tenkrát četl tu premisu, tak jsem nevěděl moc, co od toho čekat. A nakonec jsem byl vlastně velmi spokojený, i když to má blíž třeba spíš k Šifře mistra Leonarda než k Indymu. Je to tak nějak někde mezi, je to furt dostatečně dobrodružný, protože je to Bruckheimer. Ale mnohem víc je to o nějakém řešení nějakých šifer a případně utíkání skrz města, než v tom boji na ostří nože a takový ty, jakoby řekněme, klasický dobrodružný. Já do toho jenom vstoupím a řeknu, že mluvíš o filmu Lovci pokladu. Ano. No, já jsem to jako tak nadšeně úplně nepřijal tehdy, protože mi to prostě přišlo vlastně OK, ale takový ten film, že nevím, proč bych na něj měl čumět, když si můžu pustit spoustu jiných, které jsou lepší. Já s tím mám asi do dneška trošku problém, který už se tehdy nějak jako naznačoval, že to je trošku trouble, který se vlastně nedá vyřešit. Ono se to točí kolem americké historie, která je vlastně strašně mladá. Takže takový ty pokusy narvat tam nějaký jako náznaky, jak to celé je hlubší a propojený a přitom tam hledají věci, které jsou, já nevím, starý 200 let, tak je to takový jako lehce úsměvný pro člověka, který žije v Evropě a žije ve městě, kde jsou vedavě 800 let starý baráky a takovýhle věci. Jo, jasně, to úplně nefunguje v tom jonesovském stylu, protože vlastně oni se nikdy tím jonesem stát úplně nemůžou, i když se o to samozřejmě pokoušej. A vlastně zpětně jako cením, že to je řemeslně velmi dobře udělaný, že to má, že to evidentně stalo docela slušný peníze, které na tom jsou vidět, má to dobrý herce a myslím si, že je vlastně škoda, že to zapadlo, nebo že se v tom nepokračovalo ať už trojkou, anebo stylově někde jinde. No, to je zajímavý příběh sám o sobě. Mně se na tom líbilo, že ten hlavní hrdina je vlastně potomek těch původních Gatesů, který jakoby ochraňovali nějaký tajemství už od toho roku
prostě už od toho konce 18. století, takže i když je to mladý, tak tam zase máš tu přímou rodovou linii, což jako taky nějak hraje dohromady. Ale myslím si, že mnohem větší přínos toho filmu je, že si to tam ten Bruckheimer pohlídal. John Turtletaub jako režisér není zase nějaká velká špička, ale Bruckheimer byl tenkrát ten mikromanager, co vždycky dohlížel na ty režiséry a tak nějak tomu vždycky pomáhal ve střižně nebo i přímo na place. A tady je vidět třeba prostě na té chemii, kterou tam má ten Nicolas Cage s... Justin Bartha tam hraje, myslím. No, ale ta holka. Diane Kruger. Diane Kruger, přesně tak. Tak tam to hezky funguje a navíc jsou tam ty dva týmy, který potom jdou a ten druhý tým šéfu je Sean Bean. To jsou takový ty, co nejdou pro bouchačku daleko a je vidět, že prostě ty jedni na to jdou hrubou silou a ty druhý jdou na to tím fištronem a tam mezi tím je nějaká ta dynamika. Takže i když tam nejsou vyloženě akční scény, na který by si pamatoval, tak to má nějaký mechanismus, kterým to jde dopředu a je to takový, já jsem to jednou někomu popisoval, že je to takový zábavný dějepis, že jako pokud někdo si chce osvěžit, jak teda ta americká ústava, jak to tak funguje, samozřejmě jako ne, takže byste to pak použili třeba do diplomky. Ale takže jako, že to je to docela zábavný a nenucený způsob, jak se něco dozvědět. A vlastně ta dvojka v tom pokračovala. Tam máme záporáka Eda Harrise, toho si zase Bruckheimer vypůjčil ze starých dobrých časů Skály a zase to funguje a zase to bylo jako fajn, o trošku víc peněz. Nikdo tenkrát nechápal, proč nevznikla ta trojka, protože oba ty filmy relativně vydělaly. A myslím si, že Bruckheimer i Turtletaub to potom vysvětlovali mezi řečí, kdy fanouškům oni každý rok slibovali, že teda jako ta trojka fakt bude. A je problém je v tom, že to je v produkci Disneyho a Disney se zhruba někdy po premiéře té dvojce přetransformoval v to studio, který si uvědomilo, že můžou vydat třeba jenom 8-10 filmů ročně, na rozdíl od jiných studií, který opravdu vyplácnou 40 novinek. A že vydělají víc peněz, protože oni se budou soustředit na ty svoje silné franšízy, ať už to jsou Star Wars, ať už je to teď Marvel. Tehdy ale... to vlastně byly Bruckheimerovi Piráti z Karibiku. Přesně tak. Ale oni měli samozřejmě jako ještě začali remakeovat ty pohádky do těch hraných podob. A měli Pixar a oni si spočítali, že teda jako když udělají, já nevím, 8 filmů s rozpočtem 200 milionů, tak ve výsledku na každém tom filmu vydělají mnohem víc, než kdyby tam měli nějaký menší filmy s rozpočtem třeba 110, 120 a na těch vydělali míň. To znamená, že Bruckheimer řekl, že to je hlava 22, že on nemá šanci to prosadit, protože i když ví, že by na to lidi přišli, tak Disney by na jednom tomhle konkrétním projektu vydělal mnohem méně peněz než na všech těch ostatních. I když ty ostatní projekty ho budou stát víc peněz, tak řádově ta marže na tom bude mnohem vyšší. A proto ty lovci pokladu byly neustále odkládaný. Vždycky, když Bruckheimer přišel s novým scénářem, tak jako u Disneyho mu řekli, no uvidíme, uvidíme, možná příští rok. No a tak se to celou dobu protahovalo, až jsme v dnešní situaci, kdy Disney místo toho, aby třeba tu trojku odklepnul, tak ohlásil, že bude seriál na Disney+. Protože tam jim nevadí ty peníze utratit, tam potřebují ten obsah, vidíme to teď na všech VOD, že se fakt recykluje úplně všechno. Takže místo toho, aby jsme se dočkali trojky s Cagem, což si spousta lidí přála, tak se dočkáme seriálu a pro seriál samozřejmě Cage by byl drahej. My víme, že Cage cave je na všechno, jenže v tomhle případě by Cage cavenul jenom ve chvíli, kdyby dostal fakt velký prachy, protože by věděl, že ho studio potřebuje kvůli té návaznosti. No a oni to místo toho radši zrestartujou, obsadili Catherine Zeta-Jones a kolem ní budou nějaký mladoši a udělali to prostě celý úplně od nuly. Uvidíme, jak to dopadne. Ta série je fajn, abych si tu trojku klidně dal, ale vlastně no, jasně, je mi to trochu jedno. Jo? Není to taková kvalita, aby jsme tady brečili nad tím, že jsme o to přišli. Není to něco, nad čím bych plakal, ale každý, kdo nadává nad tím, že třeba ty Langdonovky jsou mizerný a jsou takový líný, tak vemte si ty lovce pokladů. Jsou mnohem zábavnější, možná nejsou tak sofistikovaný, nehoní se tam někdo po evropských památkách, ale myslím si, že to jsou filmy, které vlastně mají víc srdíčka a pobaví víc. No a teďka půjdeme k jedný takový, já vlastně nevím, jak to pojmenovat, jestli to pojmenovat jako srdcovku, nebo jako krok vedle, anebo jako hezký experiment. Ale já jsem rád, že ten film vzniknul, Tintinovo dobrodružství. Já ho miluju, ale jako opisujem tady trošku ten kruh se Stevenem Spielbergem, že jo? Mm-hmm. No, Tintin je, že jo, belgický komiks, který není o superhrdinovi, ale o novinářovi, který má divný vlasy, takový civilovský.
A roztomilýho psa? A roztomilýho psa. A je hrozně cool, taky žije ve 30. letech, je hrozně odvážný, hledá poklady, ale většinou omylem. Byl na měsíci a Steven Spielberg vlastně netušil, že existuje, když točil Indiana Jonese. A když s ním jezdil po Evropě, tak mu spousta lidí říkala, že to vypadá jako Tintin a že jeho autor Hergé, by z toho měl radost. A on vůbec netušil, o čem je řeč. Je to fascinující, samozřejmě my z pohledu Evropanů, který jsme tím Tintinem bombardovaný, tak se říká, jak by Spielberg mohl netušit. No ne, je zatím krásná historka. Ale prostě Spielberg ve chvíli, kdy to zjistil, kdy si samozřejmě pár těch komiksů přečet, tak okamžitě chtěl koupit filmový práva. Dokonce věděl, že i ten RJ se jako o Indym pochválně vyjádřil a považoval Spielberg za jediný režisera, který, kdyby náhodou ten Tintin se měl natáčet, tak který by to mohl režírovat. Což byla velká pochvala jako od člověka, který žije v Evropě, že v té době prostě jako něco svěřit Hollywoodu. Já ještě než pokračujem, viděl jsi ten seriál, pamatuješ si ho? Já jsem prostě miloval v dětství. Na tom jsem vyrůstal. To mělo skvělou hudbu na začátku, že jo. Ta znělka, no. A hlavně to strašně šlapalo, já jsem to měl strašně rád. Ta Willyho Foga a tohle, to na tom jsem, kvůli tomu cestuju do dneška. No, ale bohužel autor zemřel dřív, než se s ním Spielberg stihnul setkat. Musíte si taky uvědomit, že potom Indym byl na roztrhání a že to prostě ne dopadnout. Naštěstí vdova po RGM tak věděla o tom, že její manžel jako Spielberga měl vysněnýho, takže mu ty práva pronajala. Ale v Hollywoodu o tom nikdo nechtěl slyšet, protože v Hollywoodu taky nikdo o Tintinovi neslyšel. A i když Spielberg byl potom už jako velký kápo, tak zároveň na to potřeboval hodně peněz. Chtěl tomu udělat poctu se vším všudy a nikdo mu na to ty velký peníze dát nechtěl. Každý chtěl buď pokračování Indyho nebo E.T.ho a teda, teda, teda. No takže se to neustále odkládalo. A až potom, když se natáčel Pán prstenů, shodou okolností, Steven Spielberg šel na plac, protože s Peterem Jacksonem byli velký kamarádi a furt měl toho Tintina v hlavě a ptal se Jacksona, jestli by dokázal udělat přesvědčivýho digitálního psa. To bylo v době, kdy už se samozřejmě jako vymýšlel Gloom a takovýhle. Kdy už se vymýšlel Gloom a Andy Serkis začal být tou vycházející hvězdou motion capture. No a Jackson se zamyslel a říkal, no tak hele, digitální pes to není problém, ale ty to chceš celý hraný, kromě toho digitálního psa. Já mám pocit, že by se to klidně dalo udělat celý digitálně. Že by to mohlo být animovaný, jako ten animovaný seriál, jako ten komiks. Že by jsme to dostali do toho vizuálu, do té poetiky a estetiky toho původního komiksu. A to se samozřejmě Spielbergovi líbilo. Ale zase. Tak teď už tam byly oba. A Jackson musel dodělat svého Pána prstenů, takže se to zase odkládalo. Až teda to konečně dopadlo a já myslím, že to čekání stálo za to. Já si to myslím taky, já mám ten film rád a právě je to podle mě film, který má k těm Jonesovkám úplně nejblíž, díky tomu, že to jsou taky nějaký 30. léta, díky tomu, že se tam hodně cestuje. A je to teda samozřejmě trošku víc dětský, to znamená, že to není tak drsný a ty akční scény jsou takový, že většinou tam někdo akorát dostane na kokos, ale neumře. Ale myslím si, že to skvěle vypadá i po těch letech a celá ta scéna, tuším, to je nějaký útěk, kdy se jim rozpadá ta motorka během toho a oni tam skáčou. Ano, to je scéna, na kterou jsem si vzpomněl potom při hraní 4. Uncharted. To je vlastně na jeden záběr celý točený a je to opravdu velkolepý i dneska. Vím, že se vlastně chystá furt jako, že ta dvojka, trojka, kterou by měl točit Jackson, ale já tomu nevěřím. Je to velká škoda, prostě vidělo to nějaký peníze, ale je to animák a v Hollywoodu pořád je to, když už teda nejste Pixar, a který se tomu věnuje primárně, tak je to vždycky je to viděný jako něco... Je to těžký prodat dospělé. Druhý plán, přesně tak. A je to škoda, viděli jsme to teď na tom Arcane, který je na Netflixu, že prostě ten 3D animák může na adaptaci videohry být úplně ideální médium. Byl by ideální médium na adaptaci Uncharted, mimochodem, jo? Proto to zmiňuji. Mimochodem, tady v Tintinových dobrodružstvích na konci je souboj lodí, který vypadá cool. V Uncharted je to takový jako... Ale, hele, to bychom se zase vraceli k Uncharted. Prostě my jsme rádi, že ten Tintin vzniknul, i když to prostě třeba bylo jenom jednou a že se tím Spielberg
splnil ten svůj letitej sen a udělal to tak, jak se na Spielberga sluší, opravdu s velkou pompou. A hele, buďme rádi, že to existuje. Je to jeden z nejlepších pohrobků toho Indiana Jonese, i když Tintin je samozřejmě jako předloha starší. No a teď tady máme takovou speciální kategorii na závěr. Máme tady speciální kategorii na závěr, ale ještě před ní řekneme, proč jsme nemluvili o Mumii, která je samozřejmě úplně nejvíc Indiana Jonesovská, protože jsme o ní samozřejmě točili speciál, takže link najdete tady pod YouTube videem nebo v článku na MovieZone, nebo si to vyťukejte, není to tak složitý, myslím, že to najdete celkem snadno a tam jsme řekli všechno podstatné. Ano. Ale ještě vlastně podstatnější věc té Mumii je, že 14. března ji promítáme v Aeru a bude to spojený s křtem encyklopedie fantasy filmu, tak přijďte se podívat na Brendana Frasera, jak si hraje na Indyho a jak mu to jde. A jde mu to skvěle, to je bez diskuze. Tenkrát, když potom ještě vznikla ta dvojka, tak Brendan Fraser byl opravdu ten nástupce toho Indiana Jonese. No a dneska si na toho pomyslného nástupce hraje jiný herec. A to je Dwayne The Rock Johnson. On těch filmů, který by se dali do té Jonesovské škatulky vtěstnat, natočil tolik, že už to opravdu nemůže být náhoda. Že evidentně na tom vyrůstal a když mu dal někdo šanci, aby si to zahrál, tak neváhal ani minutu a jeden z těch prvních filmů je v podstatě Vítejte v džungli, The Rundown, myslím, že z roku 2003. Film, který my s Matějem rádi připomínáme při každé možné příležitosti, protože je to nejen dodnes jeden z nejlepších rockových filmů, ale i jeden z nejlepších filmů Petra Berga a je to přesně takový ten malej, hrozně sympatický film, ve kterém se sešla spousta šikovných lidí. Přesně tak. Ten film není primárně o hledání pokladů, o tom se tady spíš mluví. Jde o to, že Rock přijede do Brazílie a ten poklad zjistí, že tam existuje, ale než aby ho hledal, tak musí bojovat s Christopherem Walkenem a jeho soukromou armádou. Pak se tam teda něco Indiana Jonesovského děje, ale zkrátka to nehraje úplně prim. Ale myslím si, že to se týče akce herecký chemie se Seanem Williamem Scottem a samozřejmě strašně krásný Rosario Dawson, tak je to naprosto super. Kdyby se trošku víc třeba v nějaký té potenciální dvojice, která byla naznačena a kterou vím, že všichni by dělat chtěli, jelo právě po tom hledání pokladu, tak bych se vůbec nezlobil. Na druhou stranu, přesně jak ty jsi řekl, Dwayne Johnson tyhle filmy točí poměrně dost často, takže by to možná zapadlo vedle těch ostatních. No ale on potom toho točil, hele, já jsem třeba neviděl tu Escape from Witch Mountain, tam hraje taxikáře, já vím, ale jako taky je to trošku fantasy. Je to taky takový, no, to je remake nějakého seriálu, je to trošku víc do sci-fi, jsou tam vlastně nějaké mimozemské věci, ale je to takový to dobrodružství tohohle toho střihu, ano. No, pak máme Cestu do středu země 2, kde mám pocit, že převzal pochodeň právě po Brendanu Fraserovi, který hrál v jedničce. Mm-hmm. To je samozřejmě taková typická Verneovka, tam nejde vyloženě o poklad, ale o to, že jdete někam, kde ještě nikdo nikdy nebyl. A lítáte na gigantických digitálních čmelácích. Ano, má to svoje okamžiky. No, ale zkrátka, evidentně dostal jeho agent za úkol vybírat si tyhle ty věci. Až jsme se dostali k remakeu Jumanji, kde Dwayne hraje dobrodruha. Prostě to hraje toho alfa samce, toho jako největšího, nejnabušenějšího Indyho v uvozovkách. A hrozně si to užívá. Jo, já myslím, že ten film nikdo asi nečekal, že to bude až takovej hit. Ale povedlo se, myslím si, že celkem zaslouženě a že to je i docela fajn. Trojka nejspíš dřív nebo později bude. A Dwayne Johnson je v tom super, ale že jo, on vlastně... Říkat o něm, že je akční hvězda, není podle mě úplně přesný, protože on ty filmy točí jako rodinný podívaný, na což není vůbec nic špatného. Ale podle mě by typického klasického Indyho s tím opravdu, jak mlátí ty lidi a že by do toho úplně nešel. Ale vlastně mi to nevadí. No, hele, v podstatě Jumanji je to ve dvou věcech, ve kterých chtěl zvítězit Uncharted, tak vyhrává. Je to výborný Indyho klon a je to výborná videoherní adaptace a přitom to není ani jedno, doslova. Přesně tak, no. Samozřejmě pak máme ještě Jumanji 2, která není o nic horší a máme i Jungle Cruise, kterou já jsem teda do dneška neviděl, ale viděl jsem tam ty paralely, které lidi říkali, že to je nová Mumie a tak dále.
Chtěla by být, ano. Je to takový to pád, taková ta cesta do nějakého nebezpečného prostředí. Je tam nějaký tajemství, potom tam je samozřejmě i něco jakože magického nebo tak. Já jsem ten film se v kinech v rámci možností celkem užil, asi víc než ostatní lidi, ale zase bych ho asi úplně nepřeceňoval. Ale opět to stalo na tom, že tam měl vedle sebe Emily Blunt, se kterou měl skvělou hereckou chemii, že hrál přesně to, co se po něm vždycky chce. A člověk potom nějak musí být trochu tolerantní vůči digitálním efektům, které tam jsou úplně všude. A už jsme se asi smířili s tím, že když točí Dwayne Johnson takovýhle filmy, že to nikdy nebudou filmy roku, ale že to bude, když to vyjde dobře, takový ten fajn. Budou to jenom filmy roka. Ta jsem ti trošku nadhodil, já jsem doufal. Já jsem říkal, já jsem čekal, kdy jako tam bude mezera mezi slovama, abych to ještě trefil, aby to bylo relevantní. Tak není za co. No, ale že to vlastně všechno budou takový splachovací akčňáky, které budou jakože pro všechny, ale nikdo z nich nebude úplně nadšený, ale všichni budou plus minus spokojený. A to je podle mě ta Jungle Cruise. No a cítíte tam trošku už tu sestupnou tendenci, takže musíme finišovat filmem, který je sice nejsledovanějším filmem v historii Netflixu, ale asi bychom na něj radši zapomněli, nebo bychom doufali, že někdo jiný, a tady jako zdůrazňuji, někdo jiný by mohl natočit Opáčko, a to je Red Notice. Bohužel vzhledem k tomu úspěchu víme, že to Opáčko nebo sequel natočí někdo úplně stejný, takže nevím, jestli tam čekat nějaký zlepšení. No a dobrodružný to je, poklad se tam hledá, takže asi to splňuje ty parametry. Já o tom filmu vždycky říkám, že si myslím, že ho točil stroj, jo? Že opravdu máš jako mašinu, do které hodíš 200 milionů, trošku tam naťukáš jako žánr, jak moc chceš, aby to bylo akční, jak moc chceš, aby to bylo vtipný. A ono ti to vygeneruje ty tři největší herce, který do toho nějakým způsobem pasujou, ty čtyři scény, které by měly být dobrý, a pak se to celý promíchá a má to 2:10 nebo kolik, kde to na Netflix a všichni na to čumějí. A nikomu se to vlastně moc nelíbí. Ale za 2 roky to bude úplně stejný. Bohužel Rosen Marshall teda není dobrý režisér, je to, co jsem slyšel, i docela kreten, který jako velmi rád machruje a velmi přeceňuje svoje schopnosti, které jsou vlastně, pokud nemluvíme o malých komediích, které mu jdou, tak jeho velký herecký schopnosti stojí na tom, že je kamarád s Johnsonem. A jako kdyby to točil úplně kdokoliv jiný, tak budu trošku zvědavější. Fakt jako úplně kdokoliv jiný. No, hele, byla to taková šmakuláda, museli jsme ji zmínit. Já doufám, že všechny ty filmy, které jsme zmiňovali předtím, tohle je, říkám, taková kolonka Dwayna Johnsona, ale všechny ty filmy předtím, možná s výjimkou těch dolů, ty jsou tam spíš jako taková guilty pleasure dětská, tak určitě stojí za vidění a jsou to cool, dobrodružný pecky, který, pokud jste třeba zrovna teď viděli to Uncharted, nebo máte chuť na dalšího Indyho a víte, že ta pětka je hodně daleko a navíc nejistým výsledkem, tak si je můžete pustit a já si myslím, že to ve vás znova probudí toho kluka nebo tu holku, která prostě četla ty dobrodružní knížky a pak něco podobného, takovýhle podobný pocit hledala nebo hledala na stříbrném plátně a hledá ho v podstatě dodnes. Jo, pár typů jsme vám dali, nejsou tam úplně špatný filmy, jsou tam hodně zajímavý filmy, jsou tam teda i špatný filmy, které jsou zajímavý, což je vlastně taky dobrý, takže snad budete mít na co koukat. Jestli jsme na něco zapomněli, nebo máte nějaký tip úplně jakoby mimo, který třeba na první pohled nevypadá, že by do toho žánru spadal, ale ve skutečnosti se tam děje něco, pro co to máte rádi a co má nějakou styčnou plochu s indým nebo s dobrodružnýma filmama, neváhejte nám napsat do komentářů nebo klidně i soukromně. Já věřím, že až ta pětka Indiana Jonese konečně vznikne, takže si třeba u příležitosti její premiéry ještě probereme to, co vedlo k tomu Indymu, probereme víc ty knižní předlohy, ale i filmy, které v 60. a 70. letech Spielberga s Lucasem tehdy inspirovali. Tak jo, tak se mějte zdar. Čau, čau.